Já jsem žádný knížce, jakože se nakladatelské činnosti věnujeme už asi 6 nebo 7, 8 let vlastně, tak jsem žádný knížce nevěnoval tolik energie a nemáme žádný ležák, jako je tato knížka. Vydáváme i knížky o svobodě v práci, které se prodávají neuvěřitelně, ale zodpovědnost nikoho nezajímá. Svoboda jede, ta je v kurzu, ale zodpovědnost nikoho nebaví. Tak, technická otázka, jenom máte ještě kapacitu vůbec pustit si ještě něco do hlavy? Já už mám docela plno. Já jsem si připravil takový filozoficko-historicko-biologické okénko, takový dost kostrbatý, tak nějak bych potřeboval jako pomoct v tom, že se budete snažit mi rozumět. Snad se do toho nějak nezamotám, předpokládám, že to nestihnu, tak doufám, že to pak dopreberem na tom workshopu. Zkusím vysvětlit tady ten podtitulek, poněvadž já se snažím tvrdit, že potřebujeme převyprávět příběh firmy. Začnu tvrzením. My lidi, možná jste si všimli, ono to tady už padalo dneska, já vám řeknu svůj příběh a příběh tam, příběh onam. My lidi totiž přemýšlíme v příbězích, ne ve vzorečcích nebo tabulkách nebo v nějakých teoretických konstruktech. A každý člověk, každá skupina, firma nebo národ má set příběhů, který vlastně spolu utvářejí náš svět. A podle Izraelce, historika, antropologa Yuvala Noah Harariho, je právě tato naše schopnost vyprávět příběhy, příběhům naslouchat a rozumět a věřit vlastně příběhům, tak je tím hlavním, co nám původně bezvýznamnému druhu, kde si zprostředka potravinové pyramidy, tak to je tím hlavním, co nám pomohlo vyskočit až na samý vrchol, až tak, že dneska šéfujeme planetě. Až takhle důležitý to je. A jedním z klíčových příběhů, který spolu utváří svět, tak jako dneska známe, jako vnímáme, je příběh firmy. Jako na okolí nezávislé entity, jejímž hlavním smyslem je maximalizace zisku pro vlastníky. Pro nás ostatní je místem, kde si většina z nás vydělává na život a kde si kupujeme pohodlný život plný radovánek. A já po těch letech, co v tomhle tématu ležím, jsem došel poznání, že ten příběh musíme převyprávět. A myslím si, že tohle je konference, kde si i můžeme nalít čistého vína, že už to není jakože nemáme co dělat, ale že to je dokonce i otázkou našeho přežití. Že když ten příběh nepřevyprávíme, tak si myslím, že s námi amen. A už to tady celkem padalo. 4 věci, které vám chci říct dneska. Chci vás pozvat na takovou mikroexkurzi do středověku, do doby, kdy se postavily základy moderní firmy. Pak vám chci převyprávět 3 takové základní příběhy, na kterých moderní firma stojí. Potom se s váma chci zamyslet nad tím, toho je co? Co je to svoboda, protože pokud máme v něčem hokej, tak je to tohle. A nakonec si navrhnout, aby jsme podnikání zase znovu začali brát osobně, tak jako jakýkoliv jiný blízký vztah s lidma. 4 věci. A mám tady svoji lahvičku, tak se občas napiju, protože já mám paniku z mluvení před lidmi, vždycky mi z toho vysychá v ústech. Fakt. Tak jo. Jak jsem říkal, mám 15 minut, tohle to mě hrozně stresuje, možná to schovejte a pak třeba dejte nějak, jako já se tady budu hlídat, pak nějak, když už to bude dlouhý, tak udělíte nějaký signál, prostě zkusím jet v nějak tempu, budu mluvit zkratkovitě, pokud to nestihneme, tak to prostě doproberem na tom workshopu. Já to nějak neumím jako udělat kratší. Tak, tohle, co tady už bylo, tak je jedna z početných studií koster našich předků od pravěku až po nedávnou dobu. Kdo trochu koukáte do historie antropologie, tak víte, že tyhle ty studie jsou obrovskou studnicí informací o tom, jak se tady u nás na kontinentu žilo. Já se s váma chci podívat, tam teda jako nedošáhnu, ale na období mezi raným a pozdním středověkem, které najdete v historii pod názvem Vrcholný středověk, je to přibližně 11. až 13. století a je to období, kdy se podle mnoha zdrojů našim předkům v Evropě žilo tak dobře, jako nikdy potom, až do 70. let 20. století. Slyšeli jste dobře. Samozřejmě, aby jsme si to moc jako nerůžověli, tak to byl středověk se vším všudy, s krysama na ulicích, s úmrtíma na běžné infekce, úmrtíma při porodu, dětskýma úmrtíma, kudlou v zádech a tak dále. Nicméně tam bylo podle výšky koster, podle síly koster, podle dobových záznamů něco dobře. Co se dělo? Bylo to, že
Počátkem toho vrcholného středověku se začali Evropani vracet z křížáckých výprav a vozili z islámského světa, kterého se dneska tak bojíme, spoustu zajímavých vynálezů sebou. A proto naše téma přivezli dvě velmi důležité věci. Byl to bazar a tržní peníze. Bazar jako středověké tržiště, které poprvé vlastně umožňovalo jednomu člověku fungovat s druhým bez centrální autority a směňovat zboží a služby. A tržní peníze bylo něco, čemu dneska říkáme místní nebo komunitní měny, což bylo něco, co pomáhalo řešit složitý násobný bartery a umožňovalo tak tu směnu. A vlastně vznikla, dneska zase bychom tomu řekli peer-to-peer ekonomika, kdy jeden fungoval s druhým a vlastně masy městských lidí začaly obrovsky bohatnout. Jenomže jak nám ty měšťani bohatli, tak šlechta, šéfové vlastně tehdejší, začaly ztrácet vliv a samozřejmě to nemohli nechat jenom tak, že to je jasný, takže přišli s dvouma protivynálezama. Prvním vynálezem byl takzvaný oprávněný monopol, což bylo de facto zákazem drobného podnikání s tím, že kdo chtěl pokračovat ve svém oboru, musel se nechat zaměstnat. Příklad třeba šili jste boty, tak od tohohle data už prostě šít boty na sebe nemůžete. Pokud chcete šít boty, musíte se nechat zaměstnat tady u králem pověřeného královského obuvníka například. Druhým vynálezem byl de facto zákaz tržních peněz, komunitních místních měn a povinnost od určitého bodu používat panovníkem vydané peníze. Proč o tom mluvím, přijde mi podstatný se do tohohle toho bodu podívat, protože to je bod, kdy v historii zhruba to 13. století, tohle, to, co tam vidíte, nějaký charter první švédský korporace, tak je to místo v historii, kdy vznikla korporace a korporace vznikla jako nástroj, který měl zastavit bohatnutí běžných lidí. Tohle mi přijde velmi důležitý. A je to bod, který vlastně postavil základy toho dnešního světa, tak jako známe. S tím, že to v období v té historii mi přijde velmi, velmi zajímavý. Tak, tady mám snahu, tady mi jako došlo při tom poslouchání těch ranních příspěvků, že to je úplně jako nesmyslný tady o těchto těch věcech mluvit, pár takových těch strašidelných čísel, že vlastně je to, se tady v tom motám v těch svých poznámkách, hrůza, když se člověk moc připraví, tak to je zmatek. Ale vlastně chci říct, že to 13. století postavilo základ světu, který dneska známe, světu, kde máte podnikatelskou a politickou moc srostlou tak, že vlastně nevíte, kde končí jedna a začíná druhá. Jedna strašně zajímavá věc, kterou, pokud bychom chtěli rozplíst, musíme jít až sem. Pak mi přijde zajímavý, že to je bod, kdy, já jsem to tady zdůraznil, začalo to, kdy dneska dominantní formou práce je zaměstnání. Že už to není to, že lidi pracují na sebe, ale že valná většina z nás si na živobytí vydělává tak, že se nechá někde v něčem velkým zaměstnat. A samozřejmě je to taky svět, a to je důležité vždycky zdůraznit, kdy jsme dosáhli bezprecedentního blahobytu. V historii vlastně nikdy to nebylo tak, že by, možná víte, že na obezitu se dneska umírá víc než na hlad, nebo na stáří víc než na infekce, nebo na nehody víc než násilnou smrtí. Což je taky něco, co bychom si asi měli připomínat, radovat se z toho a pokusit se si to udržet. Protože, a to je právě o tomhle, je tenhle ten slide, protože je to sice hezký, ale jak už to tady padá od rána, to slovíčko udržitelnost, není to udržitelný. Víme, že jsme na cestě, víme, že ať už je to těch 12 let nebo 15 let, to je jedno, ale pokud se současné trendy nezvrátějí, tak prostě s námi amen. Mně tady přijde nejpodstatnější tohle číslo, najdete ho v té knize Zodpovědná firma, a to je to, že všimli si toho ve Walmartu konkrétně, že 90% veškerých škod, veškerýho vlivu na životní prostředí, zdraví lidí a stav lidstva vzniká ve fázi návrhu produktu, ve fázi designu. To znamená, pokud navrhnete vodu v PET-lahvi nebo budete vodu lidem dodávat přes kohoutek, tak je to úplně jiný design. A tam je, myslím si, zase místo, kam bychom se měli dívat, protože v domácnostech toho, z toho celkovýho globálního pohledu za stolik nezměníme v porovnání s tím, co můžeme změnit jako podnikatelé ve fázi, kdy navrhujeme produkt nebo službu.
Tak, proč chodit takhle daleko v historii mi přijde důležitý, když chcete rekonstruovat barák, tak jít do sklepa, podívat se na základy a nějak si uvědomit, jestli to je vůbec zrekonstruovatelný, jestli není lepší to strhnout a postavit to někde na zelený louce vedle. Já jsem došel poznání, že korporace zreformovatelná není třeba, že je důležitý pochopit, jak funguje, co je jejím smyslem a pokusit se postavit to podnikání někde prostě nově na nových základech a principech. A to tak, jak jsem říkal v úvodu, že převyprávíme tři základní příběhy, na kterých firma stojí, vyjasníme si, co je svoboda a dostaneme do podnikání zase člověka. Tak já zkusím vzít ty příběhy. Je to příběh oddělenosti, svobodné vůle a nedostatku. Tři základní, těch příběhů je hodně samozřejmě, ale tyhle tři já jsem identifikoval jako nejpodstatnější, úplně vevnitř v DNA. Oddělenost je to, že jsme uvěřili, že jsme od sebe navzájem oddělené entity, že jsme oddělení od přírody, že mysl je oddělená od duše a od těla, prváčci od druháčků, zeměpis od dějepisu, orl od kožního, zisk od nezisku, ekonomika od ekologie, všechno má svoji prostě hezkou škatulku s tím, že víme, že to je mýtus, že jsme vzájemně propojené bytosti a že když je jednomu blbě, tak dlouhodobě bude blbě nám všem. První příběh. Pak je tady, dalo by se říct, možná mýtus svobodné vůle, protože spousta příběhů je vědou nepodloženými mýty, tak ten říká, že jsme každý svého štěstí strůjcem, že zákazník má vždycky pravdu a svobodně si volí produkty, nebo že volič si svobodně volí své politiky. Tak taky víme dneska vědecky podloženo, že jsme velmi snadno zmanipulovatelný druh, velmi snadno ovlivnitelný a že až 80% našich rozhodnutí je otázka spíš systému a okolí, než toho, že by tady někdo se svobodně rozhodoval. A poslední je příběh nedostatku, kdy jsme uvěřili, že není všeho dost pro všechny. S tím, že pokud věřím v nedostatek, tak ostatní jsou pro mě logicky konkurence. Když někde konkurence, tak se bojuje. A když se bojuje, tak se společnost najednou začíná dělit na vítěze a na poražené. Na takový ty kabrňáky, co to daleko dotáhli, a takový ty bezdomovce, co nebyli moc šikovní. Když to otočíme a zjistíme, že realita je trošku jiná, protože víme, že na uspokojení základních potřeb je všeho dost, tak najednou druhý nejsou konkurence, najednou jsou to spolupracovníci a najednou společnost se nedělí na ty úspěšný a neúspěšný, ale prostě jsou tam zúčastnění. Takže to byly příběhy, teď pojďme na svobodu. Tohle to je Mírov, nevím, jestli jste tam někdo byli, jedna ze dvou nejtěžších věznic v zemi. Pro mě to bylo místo, kde mi došlo, co je to svoboda. A doporučuji všem návštěvu vězení nebo výchovu dětí. To jsou dva momenty, kde mám pocit, že nám to dojde, jak to se svobodou je. A dovoluji si tvrdit, že leta se svobodě věnuju, že v tom máme fakt hokej. Otázka teda zní, co je svoboda a dva vyhrocený příklady z podnikání. Je svoboda to, že pěstujete na poli řepku způsobem, který tu půdu zničí tak, že už tam nevypěstujete nic bez toho, že byste to každý týden museli stříkat toxickýma pesticidama, který zničí veškerý včely, ptactvo a další živočišní a rostlinní druhy, až tak, že to lidem teče z kohoutku. Je tohle svoboda? Je svoboda to, že budete prodávat produkty, které zabijou každého druhého vašeho zákazníka a budete to ospravedlňovat tím, že se svobodně rozhodli, že ty vaše cigarety budou kouřit. Jestli nevěříte, podívejte se, Světová zdravotnická organizace, tabák zabije každého druhého zákazníka. Tak je to svoboda? Není. Svoboda je to, co říkal Bajaja nebo Bajajův koník přesně. Za štěstí si doplňte svobodu. Svoboda je tvá radost, která nepřináší druhý smutek, to ostatní je sobectví. Tečka. Bajajův koník v tom měl jasno. A úplně nejjasněji, co v tom měl Viktor Frankl s dovolením, svoboda není poslední, já přečtu jenom ten konec tady. Doporučuji, aby socha svobody na východním pobřeží byla doplněna sochou zodpovědnosti na pobřeží západním. A já k tomu řeknu to, že jsem došel k poznání, že svoboda je put, který se dere ven a který se sám o sebe postará, pokud mu dáme hranice. To znamená, pokud se chceme bavit o svobodě, pokud chceme budovat svobodnou společnost, svobodnou firmu, svobodnou rodinu, školu, jakoukoliv jinou skupinu, musíme pochopit, co je to zodpovědnost. Tečka. To je to nejpodstatnější. Ve firmě, tak jak ji známe, je jedna entita, vůči který skládáme účty. Tou entitou je vlastník, ve skutečnosti těch entit je pět. Je to kromě vlastníků zaměstnanec, zákazník, komunita a planeta. A to je pět
chtěl bych říct lidí, ale je tam planeta, tak řekněme entit, vůči kterým je potřeba začít se chovat zodpovědně. Začít se chovat zodpovědně znamená začít vnímat potřeby všech těch pěti zúčastněných, já jsem to nazval pět akcionářů, a začít ty potřeby nějak balancovat. Tolik ke svobodě, teď poslední, jak jsme na tom, už jako hodně blbí? Mávaj rukou, takže asi dobrý. Poslední z těch tří věcí, které se musí změnit, nebo na kterých budeme stavět to nové podnikání, je to, že se do toho musí začít dostávat zase zpátky člověk. Musí být jasný, kdo slouží komu a proč. Tomhle musí být jasno. A zkusím to uvést takovým příběhem, který určitě znáte, mikropříběhem ze svého života. Skupina dětí uvězněná v jeskyni, chlapík nahoře, který je tahá na provaze, a chlapík dole, který to jistí. Vytáhnou pár dětí, když tu se ze spoda ozve, hele, jsi připravený nahoře, můžu poslat dalšího? Jasně, sem, posílej ze spoda. Tak teďka leze tvoje dcera, jo? Nahoře je chvilku ticho, pak si chlapík odkašlá a řekne, počkej, já to ještě zkontroluju. Určitě chápete, co se tím snažím říct. Fakt je, a zkuste si, pokud jste si to ještě nevšimli, pokud děláte něco pro rodinu, pro kámoše, pro blízký lidi, pro sousedy, tak tam v životě nebudou nějaký šméčka. Nebudete dělat párky z mouky, nebudete dělat jahodovou marmeládu z jablek, nebudete cpát do jídla Ečka, nebudete cpát do nábytku formaldehyd, nebudete lidem dávat podepisovat smlouvy drobným písmem plných chytáků. Tohle nebudete dělat. Takže pokud vrátíme člověka, nebo dostaneme člověka k člověku, tak prostě to, ta zodpovědnost najednou se tam prostě logicky musí dostat, protože ona je v nás, pokud to podnikání bude znova osobní. Problém je v tom, že firma, jak ji známe, funguje jako gigantický Milgramův experiment. Kdo znáte ten experiment, víte, že až 63% lidí je schopno zabít druhého člověka v případě, že za to někdo jiný převezme zodpovědnost. Když se podíváte na firmu, jak ji známe, na korporaci, tak navenek ta zodpovědnost je velmi omezená, a když jdete dovnitř a jdete hierarchii dolů, protože to jsou zpravidla pyramidální hierarchické organizace, tak zodpovědnost klesá až k nule. Čím nižší zodpovědnost, tím menší zájem o to, jaký vliv má moje práce na okolí. Takže Milgrama pryč. Protože to je blbě. A co se musí změnit, a tím končím, je to, že musíme předefinovat smysl organizace. Musíme se od té jednostranné kumulace zisku dostat k tomu, že firma musí existovat proto, aby řešila nějaký společenský problém. Prostě tečka, to je prostě tak jasný, jak to bylo v roce 1200 ještě. Firma musí existovat proto, aby něčemu nebo někomu prospěla. Na jedné straně. Na druhé straně to musí dělat tak, že přebírá zodpovědnost za důsledky svého podnikání. Každý podnikání má důsledky. Každý podnikání škodí. To taky bych chtěl, pokud vám tohle jste si ještě nevšimli. Každý podnikání škodí. Už jenom to, že jsme sem někdo přijeli autem, nebo že tady píšu do bloku, který někdo vyrobil. Prostě každý podnikání má nějaký škody a je potřeba začít ty škody vnímat. A ne je takzvaně externalizovat, to je přenášet na druhé, ale začít za ně přebírat odpovědnost. To je všechno. Co jsem vám chtěl říct. To jsou nějaké jenom citáty na závěr a nepodstatný. Tak snad bylo mi trošku rozumět? Nebo... Jo. Děkuji.